Dobrý večer, je tu téma Z1. A protože je úterý, zaměříme se na podnikové události. Nejdříve se podíváme na český automobilový trh. Prodej vozů v tuzemských autosalonech roste. Je to ale skutečný náznak oživení nebo jde jen o zkreslené statistiky? A mluvit s našimi hosty budeme i o tom, proč jsou u nás teď nová auta často levnější než třeba v sousedním Německu. Pak se zaměříme na český trh cestovního pojištění. Jak doplácí na to, že když lidé musí šetřit, tak nejdříve omezí výdaje na rekreaci a cestování? Jak velké ztráty jednotlivé pojišťovny zaznamenaly a jak se proti nim snaží bránit? Zeptáme se v druhé půlce našeho pořadu. Dotazy mým hostům můžete pokládat i vy, a to mailem na adresu tema.z1@z1tv.cz, přes Skype na tema.z1 nebo SMS-kou na číslo 733 697 200. Češi využili velkých jarních slev a opět kupují nová auta. Prodej osobních a lehkých užitkových vozů vzrostl meziročně zhruba o 3,5%. Jasný konec krize pro automobilky to ale znamenat nemusí. Lidé totiž v loňském prvním čtvrtletí vyčkávali na změnu legislativy. Od dubna roku 2009 lze odečíst daň z přidané hodnoty i u všech osobních aut. Řidiči si za první letošní čtvrtletí zaregistrovali skoro 42 tisíc nových osobních a lehkých užitkových aut. Jen prodej osobních vozů pak vzrostl meziročně o více jak čtvrtinu. Prodej se tak pomalu vrací na úrovně z doby před krizí. Úspěch může slavit především Škoda. Více jak 35% ze všech prodaných osobních aut bylo právě jejich. Dále se nejvíce prodávaly vozy Ford, Volkswagen a Renault. Ten vývoj je očekávaný s jedním poměrně velkým překvapením, a to je velký nárůst podílu Škody Auto. Škoda Auto se vrací znova do těch pozic, které měla před několika lety. Nejvíce vozů teď pořizují firmy. Zatímco loni koupili ani ne pětinu všech nově registrovaných aut, v letošním roce je to zatím 55%. Od loňského dubna mají totiž možnost odpočtu DPH i pro osobní auta a nemusí tak jezdit s mřížkou. Auta ale v Česku nakupují i cizinci a zahraniční autosalony. Nižší ceny o 10 000 jsou lákavé především pro Německo. Se mnou dnes ve studiu jsou Pavel Tunkl, tajemník Svazu dovozců automobilů. Dobrý večer. Dobrý večer. A Jan Kuhn, zástupce českého zastoupení automobilky Mercedes-Benz. Hezký večer. Dobrý večer. Pane Tunkle, je tedy podle těch čísel krize za námi, nebo za těmi čísly máme hledat něco víc? Já myslím, že musíme trošku provést analýzu, protože na první pohled vypadá, že stoupá, jenže musíme si uvědomit, že první kvartál loňského roku byl vlastně ovlivněn dvěma zásadními věcmi. Za prvé nastupující krize a za druhé, jak už bylo zmíněno, očekávání změny zákona o DPH. To znamená, firmy opravdu v prvním čtvrtletí loňského roku přestaly nakupovat a trh vlastně drželi z 80% privátní zákazníci. To znamená, došlo k odložení spotřeby. Došlo k odložení spotřeby, která v letošním roce probíhala, řekl bych, optimálněji. Navíc se dá říct, že firmy, tak jak jim dopadl loňský rok, vlastně ke konci roku objednávaly auta, které docházely v průběhu právě prvního kvartálu. Takže v osobních vozidlech samotných jsme zaznamenali sice nárůst 26%, a pokud jsme mluvili o firemních, tak tam byl dokonce nárůst 240% a v březnu dokonce 350%. Tady je vidět ten rozdíl, co se dělo, i když pro to srovnání musíme hodnotit vozidla do 3,5 tuny dohromady. Tam jsme sice zaznamenali nárůst 3,5%, ale pokud bychom to hodnotili s rokem 2008, tedy před krizí, tak tam máme ztrátu 14%. Pane Kuhne, podívejme se na to z vašeho pohledu. Je tedy krize z části za námi, nebo dál zůstáváte ostražití i přes ta navenek hezká čísla? Tak čísla prodejů nás samozřejmě těší, ale jak říkáte, zůstáváme stále ostražití, protože do budoucnosti se dnes málo kdo odváží pohlédnout s nějakou jasnou představou, takže zůstáváme ve střehu i nadále. Pokud vy například srovnáte ten první kvartál letošního roku s předcházejícími lety, byl skutečně o tolik lepší, jak by napovídali čísla, nebo ta realita vypadá už méně růžově? Já můžu jen potvrdit, co říkal pan Tunkl, takže opravdu ta čísla nárůstu prodejů, která říkají, že se zvýšil prodej o stovky procent, nevypovídají úplně o pravdě, ale můžeme třeba za naší značku potvrdit, že jsme prodali vlastně stejné množství aut jako v loňském roce. A pane Tunkle, slyšeli jsme, že klesá podíl menších vozů, nebo klesl zhruba o 1/3, ten jeho podíl na prodejích. Naopak dochází k oživení u prémiových značek. Čím si to vysvětlujete?
Tak já bych zaprvé u prémiových značek byl opatrný, protože luxusní vozy tvoří jenom 0,2% celkového trhu, takže o pár desítek a hned je to znát výrazněji. Pokles třídy, musíme si říct, že do loňského roku prakticky polovinu vozidel bylo v malé a mini. To znamená, tyto malé vozy tvořily téměř 50%, v letošním roce je to pouhých 30%, ale je to dáno tím, že právě je velký nástup firemních vozidel a tam se to odehrává, dá se říct, v té, řekl bych, střední a vyšší střední třídě. Takže přesně tak, ten počet prodejů malých vozů není proto, že by lidé kupovali spíš větší auta, ale proto, že větší podíl zaujímají firmy. Zaujímají firmy a v tom prvním čtvrtletí to dělá 55% celkového trhu. Jak je to konkrétně u Mercedesu? Kolik prodejů jde na vrub firemním zákazníkům a kolik soukromým? Tak firemní prodeje tvoří nad 50% prodejů, dá se říct zhruba 60% prodaných vozidel tvoří firemní prodeje a mohu říct, že v prvním čtvrtletí letošního roku jsme zaznamenali výrazný nárůst těch firemních prodejů, ale registrujeme i to, že zákazníci se velmi orientují na cenu vozidel a také už na celkové provozní náklady toho vozidla, což je pro jeho provoz velmi důležité. A pane Tunkle, jak tedy se teď snaží automobilky nalákat zákazníky, přimět ke koupi, protože ta situace tedy stále ještě není růžová? Tak loňský trh, jak jsem zmiňoval, drželi privátní zákazníci až do vlastně 10. měsíce a právě to bylo díky akčním cenám, se kterými přišli všichni výrobci prakticky. To znamená, v tomto trendu se pokračují v letošním roce, to znamená akční ceny na různé modely, různé období a tak dále jsou nadále vyhlašovány. Prostě nabídky, které se nebudou opakovat. Které se nebudou opakovat a samozřejmě to využívají i firmy, které masivněji obnovují svůj vozový park. Jakou strategii máte vy, abyste přiměli zákazníky ke koupi Mercedesu? Tak připravujeme samozřejmě pro zákazníky také různé zajímavé nabídky. Soustředujeme se třeba na servis vozidel, kdy nabízíme nyní na 6 let servisní prohlídky u každého nového vozidla zdarma a jsou to i další různé vlastně nabídky pro zákazníky. Takže to není jenom o snižování ceny, ale i o nabídce dalších doprovodných bonusových služeb, které jsou jakoby už v tom standardu. Ty nabídky, ty bonusové služby jsou prioritou v tomto a než snižování cen se my věnujeme tady tomu. Pane Tunkle, já tu mám na vás jednu diváckou otázku. Divák chce vědět, jak se teď mění zájem, pokud to tady pozorujete, zda se mění zájem zvyšuje zájem o vozy s alternativním ekologickým pohonem. Tak samozřejmě i na našich stránkách sledujeme, jak moc se prodává, řekl bych, hybridů a řekl bych vozidel s pohonem CNG a tak dále. Přestože třeba zemní plyn je zvýhodněn, tak ty prodeje výrazně zatím nestoupají. Je potřeba říct, že Česká republika je jednou z mála zemí, kde nejsou alternativní pohony podporovány z hlediska daní nebo různých odpisů a tak dále. Když jsme u těch alternativních pohonů, tak to je otázka na vás oba. Evropská komise se snaží podporovat nebo přimět výrobce automobilů k tomu, aby vyvíjeli nové ekologické motory s alternativním pohonem. Vnímáte to jako dobrou věc ze strany Evropské komise nebo jako určitý, dejme tomu, jemný nátlak k tomu, kam byste se měli do budoucna směřovat? Tak z pohledu naší značky cítíme určitě ten tlak legislativy, která působí vlastně na vývoj těch automobilů alternativních pohonů. My samozřejmě se snažíme vyhovět veškerým normám, které Evropská unie a jednotlivé státy předepisují a samozřejmě pokud ty jednotlivé země nepodporují tyto aktivity, tak je potom musíme promítnout do ceny těch vozidel. Pokud to vezmeme například z toho pohledu, že v podstatě výrobcům klesají v tuto chvíli marže, když přichází s akčními nabídkami. Z čeho tedy budou financovat tento pravděpodobně nákladný výzkum? Tak tento tlak a kdo ho zaplatí? Tento tlak je dán vlastně nařízením Evropské unie o tom, že od roku 2012 se budou platit poplatky za nadměrné emise CO2.
Bylo by vhodné, aby tyto poplatky šly zpátky do vývoje, aby jsme mohli, řekl bych, vyvíjet nové moderní motory s nižší spotřebou, eventuálně alternativní. Ty poplatky bude hradit kdo, výrobce? Ty poplatky bude hradit výrobce za každé registrované vozidlo, překročili danou stanovenou mez, za dané vozidlo registrované v Evropské unii. Takže to zdraží neekologičtější auta pro koncové spotřebitele? No, to bude otázka, to bude platit výrobce, samozřejmě vždycky to zaplatí zákazník, bezesporu. Ale já bych tady k tomu chtěl říct, že je jistě chvályhodné, že Evropa se stará o emise CO2, které jsou nejedovaté a působí celosvětově. Ale například vůbec se nestará o starou zátěž v nových zemích Unie. Například u nás máme dvakrát horší ovzduší provozem přestárlého vozového parku, ale horší nebezpečnými emisemi, které zůstávají na místě a jsou nebezpečné. To znamená, já bych viděl, že by se Unie měla stejně snažit i o to, aby naše ovzduší bylo například stejně čisté jako v Německu nebo ve Francii provozem starých vozidel. A to se nikdo nesnaží zatím. Jak vy vnímáte tuto situaci? K tomuto asi bych neměl co dodat, co pan Tunkl si myslím, že řekl všechno. Pokud se ještě zaměříme na vliv státu, různých regulací, nařízení, byrokracie, vůbec na vliv soukromého segmentu, soukromých firem, v tomto případě vlastníků vozů. Vnímáte něco na straně státu, čím by vám mohl to podnikání, nebo ne vám, ale výrobcům automobilů, obecně usnadnit a ten trh třeba zprůhlednit, zpružnit? Pane Tunkle. Tak možná dvě věci. Za prvé, tam, kde něco funguje, tak bychom do toho neměli zasahovat. Klasická záležitost je výkup použitých baterií, autobaterií, které jsou vykupovány. Ten trh funguje perfektně a přesto nyní podle nového zákona musíme připravovat, řekl bych, sběrný systém a tak dále. Bude to administrativně velmi náročné a vlastně nic z toho nedosáhneme. Samozřejmě, jaksi druhá věc je, že stát třeba přijde s něčím dobrým. Přišel s možností o zkráceného odpočtu DPH v dani o příjmů, který platí od 1.1. loňského roku do 30.6. letošního roku. My jsme ovšem upozorňovali, já jsem to tady říkal, že ty podniky čekají na konec fiskálního roku. Jak dopadnou? To znamená, datum 30.6. je zbytečný. Já tu mám ještě jednu diváckou otázku. A divák se ptá, jaký je vůbec vliv šrotovného v okolních zemích na prodeje v Česku. A asi začnu panem Kůrem. Pocítili jste to nějak v Mercedesu, že okolní země schválili šrotovné? Nás se šrotovné téměř nedotklo. Myslím si, že to bude spíše otázka pro masovější značky. A u masovějších značek? Tak je potřeba říct, že šrotovné je jednorázové krátkodobé opatření v nejhorší době krize. Bezesporu pomohlo všem českým výrobcům a zejména výrobcům subdodavatelů, kteří dodávají do celé Evropy. Pánové, děkuji vám za dnešní rozhovor, za návštěvu ve studiu. Hostem byli Pavel Tunkl, tajemník Svazu dovozců automobilů. Děkujeme. Prosím. A Jan Kun z českého zastoupení automobilky Mercedes-Benz. I vám hezký večer. Děkuji taky. A než se podrobněji podíváme na trh cestovního pojištění, je tu týdenní přehled událostí ze světa podniků. Tři dceřiné společnosti strojírenského holdingu KKCG Industry miliardáře Karla Komárka přejdou pod jinou firmu. Jejich novým vlastníkem se stane Bonatrans Group Holding se sídlem na Maltě. Energetická skupina ČES počítá s levnější variantou modernizace elektrárny Krunéřov. Ještě před schválením studie vlivu na životní prostředí, bez které se stavět nedá, už si objednala technologie za několik miliard korun. Odbory mladoboleslavské automobilky Škoda Auto se dohodly na růstu mest. Firma je od dubna zvýší o 2,7%. Po měsících jednání je tak zažehnána stávka. Stavební výroba v České republice se v únoru dále propadala. Meziročně klesla skoro o čtvrtinu. Průmyslová výroba ale naopak za stejné období ve srovnání s minulým rokem vzrostla o 7%. Jihokorejská automobilka Hyundai Motor vydá 5leté dluhopisy k refinancování české pobočky. Organizováním a prodejem dluhopisů firma pověřila pětici mezinárodních bank. K emisi by mělo dojít v nejbližší době. Český pojistný trh výrazně neporoste ani letos. V roce 2009 přitom zaznamenal jen mírný nárůst o zhruba 2,5%. Podle České asociace pojišťoven reaguje obor na aktuální ekonomickou situaci s mírným zpožděním a větším ziskům v pojišťovnictví brání vysoká nezaměstnanost. Celkové předepsané pojistné v loňském roce dosáhlo 140 miliard korun a počet smluv překročil 25 milionů. Zatímco životní pojištění mírně rostlo, neživotní pojištění stagnovalo. Do něj patří
i cestovní pojištění, které má nejmenší podíl na celkově vyřízených pojistných událostech. A dnešními hosty na toto téma jsou ve studiu se mnou Petr Sklenář, šéf marketingu Evropské cestovní pojišťovny. Dobrý večer. Dobrý večer. A Petr Kleiner, ředitel marketingu z pojišťovny ČSOB. Hezký večer. Dobrý večer. Jak jste, pánové, pocítili tady krizi konkrétně v segmentu cestovního pojištění, pane Sklenáři? Krizi v segmentu cestovního pojištění jsme pocítili v podstatě tak, že jelikož celý ten segment cestovního pojištění padá a my jsme úzce specializovaní na cestovní pojištění, tak se nám to v něm odráží. Není to tak výrazný propad jako třeba u ostatních pojišťoven, jelikož v podstatě my máme určitý dominantní podíl na trhu cestovního pojištění, takže nás ten propad zastihl v podstatě připravené a nebylo to tak hrozné. Jak se to projevilo v ČSOB pojišťovně? ČSOB pojišťovně jsme také zaznamenali, že trh nejde tak jako dřív. Malinký propad tam byl. Na druhou stranu můžeme říct, že třeba v internetu byl výrazný růst, který pokračoval v letošním roce. Zimní sezóna zatím vypadá velmi dobře. Pánové, obě vaše pojišťovny mají naprosto odlišný business model. Evropská cestovní pojišťovna je úzce specializovaná na vyhraněný segment pojistného trhu, zatímco ČSOB pojišťovna v podstatě umí pojistit téměř vše od A do Z v uvozovkách. Jak vidíte výhody a nevýhody těch jednotlivých business modelů? Začneme zase panem Sklenářem. Výhoda specializace je jednoduchá. Samozřejmě se nám umožňuje se soustředit pouze na ten jeden daný segment, co je cestovní pojištění, přinášet nové trendy do pojištění. V podstatě konkurence může v uvozovkách jakoby opisovat od nás. Mezi prvními jsme přinesli třeba pojištění golfistů, pojištění domácích mazlíčků, lidé, kteří cestují s domácími mazlíčky. Co je naopak nevýhodou tedy toho úzkého segmentu nebo té úzké specializace? Nevýhodou může být to, že v podstatě, když by byl opravdu nějaký výrazný propad pojištění, tak my v podstatě nemáme moc páky si to. Nemáte alternativu. Nemáme alternativy, no, v podstatě. Je tady tohle naopak výhodou právě ČSOB pojišťovny, že propad v jednom segmentu může možná šikovně nahradit růstem v některém jiném? Já myslím, že je to především velká výhoda pro samotné klienty, protože když klient například cestuje do zahraničí, dokáže mu pojistit i nejenom sami sebe, samotného klienta, ale třeba automobil nebo nějaké případné další věci, a to si myslím, že je velmi, velmi dobré. Takže tam určitá jakoby větší provázanost nebo cross-selling jednotlivých produktů? Je to spíš podle toho, že klienti mají potřeby nejenom v oblasti cestování, ale v oblasti svého majetku, a samozřejmě pro pojišťovnu je to také výhodné, protože dokáže lépe rozložit svá rizika, dokáže realizovat další obchody. V předchozím tématu jsme hovořili o tom, jaké podíly mají na tržbách soukromí klienti a firmy. Jak je to v případě cestovního pojištění? Kdo více utrácí za cestovní pojištění? Více za cestovní pojištění utrácí v podstatě privátní klientela, a to jsou lidé, kteří cestují přes cestovní kanceláře, jezdí takhle na dovolenou. To je v podstatě dominantní postavení u nás v tom segmentu. Korporátní pojištění je teda menší. Jak je to v případě ČSOB pojišťovny? Já můžu potvrdit, u nás je to stejný trend. Individuální cestovatelé mají větší podíl, než jsou firmy. Nabízíte nějakým způsobem třeba sjednání pojištění po internetu, protože internetové prodeje v době krize zaznamenávaly poměrně solidní nárůsty? Určitě ano, je to pro nás velmi zajímavé odvětví, nejenom pro oblast cestovního pojištění, ale pro další majetková pojištění. Chystáme další překvapení, nejenom internet, ale třeba bankomaty a další možnosti, kde klient může koupit cestovní pojištění. Jsou tyto smlouvy nebo tyto produkty nějakým způsobem zvýhodněné oproti těm, které lidé uzavírají přímo na pobočce? Určitě ano, protože v téhle chvíli se to klient vlastně vyřídí všechno sám, obsluhuje se sám, tudíž je tam určitě cenový rozdíl. Je to i z pohodu jeho pohodlí, komfortu, což je asi největší benefit právě těchto distribučních kanálů. Vnímáte i vy tento segment stejně atraktivně? Samozřejmě vnímáme. V minulém roce nám narostl segment sjednání pojištění přes internet o 30%, tudíž opravdu máte pravdu, že tady pojištění roste. I vy ho nějakým způsobem zvýhodňujete oproti fyzickému sjednání na pobočce? Snažíme se ho zvýhodňovat různými slevami, když se zaregistrují na našich stránkách klienti. A snažíme se ho samozřejmě obohatit i o další online systémy, jako je online hlášení škod. Obě dvě firmy bojují o klienty, kteří si hodlají uzavřít cestovní pojištění. Jaké jsou tedy vaše marketingové strategie? Čím se snažíte klienta přitáhnout právě k té vaší firmě, třeba v případě ČSOB?
V případě ČSOB, jak už jsme zmínili, je to určitě univerzální nabídka, kdy klient má vyřešeny víceméně všechny potřeby v oblasti pojištění u jedné pojišťovny a zároveň to může kombinovat, poradce může nabídnout komplexní řešení právě ve všech oblastech, které vlastně ta rodina potřebuje, ať už je to majetek nebo život nebo nějaké další možnosti. Takže máte širokou škálu klientů a je poměrně snadné je tedy pro vás oslovit. Snadné to určitě úplně není, ten konkurence je velká, snadnější. Ale řekněme, že je to snadnější než v případě pojišťovny, která vyrábí nebo prodává jenom jeden produkt. Jaká je tedy strategie ve vašem případě? Vy tuto výhodu využít nemůžete, vy si klienty musíte najít přímo. Klienty si nacházíme přímo a v podstatě našim klientům garantujeme, že pokud si sjednají cestovní pojištění u nás, jedou s námi do zahraničí, tak v podstatě dostávají komfort služeb, který v jiné pojišťovně nedostanou. Vnímáte nějaké nové trendy nebo novinky, které třeba chybí v České republice, jsou dostupné na západě, které vám tady stojí za to zavést? To je naše jistá výhoda i s tím, že jsme v podstatě ve skupině s dalšími cestovními pojišťovnami po Evropě. Přinášíme sem trendy ze západu právě nejvíce třeba od našich dánských kolegů. Vnímáme to, jak jsem říkal, předestíral jsem třeba pojištění pro golfisty, pojištění pro domácí mazlíčky, již máme v nabídce, teď už to mají teda i některé další pojišťovny. Takže... To znamená, že když jedu se psem na dovolenou, tak jako si můžu pojistit zdravotní péči pro sebe, tak můžu pojistit zdravotní péči pro svého psa. Přesně tak, ano. Zimní turistická sezóna je za námi. Jaká tedy byla zimní turistická sezóna z pohledu cestovního pojištění v roce 2009 a v roce 2008? Já musím říct, že to sami zdálo, že to rozbíhalo poměrně pomaleji než v minulých letech, jako kdyby byli trošku opatrnější lidé, než tomu bylo v roce 2008. Na druhou stranu potom to finále té sezóny nebo ten další průběh to vynahradil, takže já můžu říct, z našeho pohledu to dopadlo velmi dobře. Zároveň jsme zaznamenali i větší zájem o další rizika, než tomu bylo v letech minulých. Pokud to srovnáme s letní sezónou, která z těch sezón je pro pojišťovnu zajímavější? Zatím stále pro cestovní pojišťovnu je zajímavější letní sezóna. Samozřejmě v dobách minulých, myslím léty 2008, to třeba byl i podzim, kdy lidé cestovali do exotiky. Pánové, teď otázka na vás na oba. Změnila se nějak situace v cestovním pojištění v souvislosti s tím, že když jsme vstoupili do Evropské unie, tak v podstatě čeští občané mají nárok na zdravotní péči, která vyplývá z evropského průkazu zdravotního pojištění? Z pohledu naší pojišťovny se to příliš nezměnilo. Ono na jednu stranu je pravda, že Evropská unie garantuje určité služby, určité pojištění, i na druhou stranu některé věci v ní obsaženy nejsou. Je to například spoluúčast, nebo například to, že musíte využít, řeknu, státní zařízení, které ne vždycky je přístupné, ne vždycky má tu kvalitu, kterou by si představoval náš klient. Takže tam řada háčků a myslím si, že už to lidé uvědomili, nebo někteří sami vyzkoušeli, že to není ideální řešení. Pane Sklenáři, já tu mám na vás poslední otázku diváckou. Divák se ptá, jestli ještě pojišťovny mají v podstatě kam slevňovat ve snaze přilákat klienty. Evropská cestovní pojišťovna nejde cestou slev v podstatě, takže jakoby nezlevňuje své produkty, naopak nabízí více služeb za ty ceny těch produktů, nebo tak v podstatě rozšiřuje své portfolio. Bonusem. Jakoby bonusem. Ale v případě ČSOB. To můžu potvrdit, my jsme se dělali mnohé průzkumy, případně na internetu, na cestovní pojištění a zjistili jsme, že ten benefit z ceny není až tak důležitý. Že tam lidé daleko víc oceňují komfort, rychlost, to příjemné, to můžou dělat doma a cena je vlastně až někde vzadu. Pánové, děkuji vám za dnešní návštěvu ve studiu. Hostem byl šéf marketingu Evropské cestovní pojišťovny Petr Sklenář. Hezký večer. Hezký večer. A šéf marketingu ČSOB pojišťovny Petr Kleiner. I vám hezký večer. Hezký večer. Dnešní téma Z1 s podtitulem Podniky je u konce. Celý pořad si můžete připomenout na internetu. Adresa našeho videokanálu je youtube.com/z1tv a také v reprízách, které jsou vždy následující pracovní den v 9.30 a v 15 hodin. Další díl našeho pořadu tu bude od 21. hodiny i ve středu. Témata z oblasti realit pro vás bude mít kolega Jakub Žižka. Mluvit se bude o hodnotě nemovitostí, respektive o tom, o kolik by v nejbližší době měla stoupnout hodnota vašeho bytu či domu. Hezký večer.